Ahoj, já vás zdravím u mého dalšího videa. Chtěl bych se vám vysvětlit, co jsou to vaše cíle, co je to vaše motivace a co by mělo být tou motivací a takovým motorem, kterým půjdete dál, který vás nasměruje směrem dopředu. Tak, o co jde? Jde o to, že si stanovíte jasný cíl, proč to děláte. Tady se nejedná teďka jenom o cvičení a o to, jakou chcete mít úžasnou postavu. Tady jde teďka celkově o to, jestli víte, proč to děláte, proč zrovna teď sledujete moje video, co vám to dá. To je takový blbý příklad, ale je to tak jako že když něco dělám, tak buď to dělám, protože to chci dělat a baví mě to, anebo to nechci dělat a nebaví mě to. Takhle bych to chtěl říct a zároveň nedělejte to, co vás nebaví a to, co vás nenaplňuje. To, co vás naplňuje, z čeho máte dobrý pocit, tak to dělejte. To musíte cítit tady a tady. A pak to funguje. Jo? Je to taková věc, jak to popsat, no. Prostě důležité je si v tom věřit, jo. Já prostě mám vysoké cíle. Věřím tomu, že něco vybuduju a něco bude fungovat. A už si to představuju, zavřu oči a vidím, jak to všechno funguje. A chci, aby se to taky tak zkusili. Zkuste si představit to, co nejvíc chcete, co vás nejvíc naplňuje. Jestli je to, že děláte nějaký koníček, nebo nějaký sport, nebo něco, v čem jste prostě dobrý. Stanovte si ten cíl, jak chcete bejt. Najděte si někoho, kdo je v tom lepší, učte se od něj, protože ten vás to naučí nejlíp. Když vás to baví, když vás to naplňuje. Jste v tom potom profesionál a můžete dál lidi třeba v tom učit, můžete jim pomáhat. A takhle bych to k tomu chtěl říct. Co se týče toho cvičení třeba, tak si můžete stanovit člověka, reálního člověka, který vás potáhne dál. Je to člověk takový, který pro vás není ani moc jako nereálnej a dám vám na výběr, jo? Bude třeba nějakých 10 těl, 10 lidí, 10 typů a vy si prostě zvolíte nějakého, jak chcete vy vypadat, jo? A to znamená jako, že toho člověka si vytisknete, dáte si ho na nějaký místo doma, na nějaký místo, který často navštěvujete, který vidíte, který třeba postel, jo? Máte u postele, jako já třeba tamhle mám nějaký vzor a nějakou motivaci a to mě táhne. To znamená, že vy si toho člověka vytisknete, někam si ho dáte a vždycky se na něj podíváte a řeknete, kruci, když to dokázal on, tak to dokážu i já. Věřte si a když zavřete oči, tak si představujete, že se to vy, že už takový tělo máte, nebo že už jste tuto dokázali, co dokázal ten člověk. Ale nemusí to být jenom cvičení, může to být cokoliv jiného. Jo. Prostě motivace, strašně důležitý, strašně silný slovo a strašně vám to pomůže. A sebevědomí, jakože si věříte, jakože vám někdo řekne, to nedokážeš, ty na to nemáš, tak já bych tomu nevěřil, to prostě má, jak to třeba vzniklo u mě, mě třeba lidi začali říkat, jsi kulturista, ty jsi kulturista, já jsem taky neměl sebevědomí, neměl jsem vůbec žádný sebevědomí a měl jsem už nějaký vybudovaný dobrý základy, z kterých jsem začal akorát dál a dál stavět, jo. A čím víc mi lidí začal říkat, ty vypadáš jako kulturista, tak já tomu čím dál víc a víc začal věřit. A opravdu jsem se jakoby stal tím kulturistou. Neříkám soutěžním kulturistou, ale prostě vypadám dobře. A vím, že můžu vypadat ještě líp a ty motivace, které mám, ty mi k tomu pomáhají. A já vím, že můžu vypadat ještě líp než ty motivace. A to mi táhne dopředu. Vy si stanovte nějakého člověka a řekněte, já můžu být ještě lepší než je on. Můj cíl je takhle vypadat, ale můžu být ještě lepší. A zavřete oči a představujte si, já už takovej jsem, já už jsem lepší než je ten člověk. Jo? Jaký by to bylo, úplně se s tím žijte a ono to k sobě, prostě to k sobě přitáhnete. Jo? To je neskutečná síla, je to o tom, co máte tady, je to o té mysli. Jo? Když se budete srazovat dolů a ne, já vidím spoustu lidí nadává, nemám peníze, mám špatnou práci, mám tuto, špatnou rodinu, špatné děti, já nevím, cokoliv.
tak ten člověk se v tom hnípe, ten je v tom zanícený a nechce to změnit. Ten nepřemýšlí, jo? Ty zprávy, co posloucháte, to jsou vraždy, jo? Bouračky, to jsou všechno takovéhle věci, které vás strašně negativně zase stáhnou dolů. Ty vám k ničemu nebudou, já prostě vradím vám. Vypněte si zprávy, nedívejte se na ně. K čemu vám to je? Co vám to dá? Jenom to špatný zlo do sebe dáváte, jo? Zlo přitahuje zlo a dobro přitahuje dobro. Jděte se projít, podívejte se, jak je krásná příroda, nebo cokoliv jiného. A i ve všem, jakoby, co vás třeba nebaví, zkuste si v tom najít to dobrý. Proč to dělat a co z toho máte, jako ten dobrý pocit? Mě spoustu věcí třeba nebavilo a já jsem prostě pochopil, že jsou věci, které se dělat musí, jako třeba uklízení. Mě moc nebaví uklízet, ale vím, že když uklidím, tak mám z toho dobrý pocit a to je ono, proto to udělám, protože když uklidím, tak se mi tady pak zase líbí, kde bydlím, líbí se mi doma, líbí se mi v tom uklizeném prostředí a to je ono, jo, takže jakoby, jo, někoho třeba nebaví práce, tak ať si v té práci najde nějakou zábavu, co ho tam bude bavit, jo, nebo když mu bude chodit málo peněz, tak ať si představuj, že mu chodí víc a ty peníze přijdou, jo, jestli jsou vaše priorita peníze, ale jako peníze vás neudělají šťastného člověka, což vím já a vím to, vidím příklady lidí a vidím, že když si koupíte všechno za ty peníze, tak štěstí to není. Musíte dělat to, co vás naplňuje a pak jste opravdu šťastný a spokojený a máte sílu dál jít. Takže mě teďka třeba naplňuje, mi strašně vám pomáhat a líbí se mi, že mi posloucháte, že to tak děláte a bude to tak fungovat, jo. Když budete na to myslet, tak to tak bude fungovat. To je právě s tím mozkem, jo. A nemluvím teďka jenom o cvičení, mluvím celkově o všem. Dá se to přivést úplně do všeho, v čem jste dobrý, nebo nevěříte si v tom, tak si v tom věřte. Mějte to sebevědomí a představujte si, že už jste dokázali to, co ještě není, ale věřte, že to je reální a že to dokážete, že to tam už je, jo. S tím se zkuste vžít a ono to prostě samo přijde, jo. Nejde to hned se nic nestane. To je prostě taky další pravidlo, který já vím. A třeba i já mám taky špatný dny, mám lepší dny, ale třeba jsem si stanovil už před lety jeden den v týdnu, který je opravdu suprovej a musím na tom ještě zapracovat, protože jeden den, já si říkám v pátek, můj pátek je prostě, každý týden je pátek skvělý den a v pátek prostě opravdu ten skvělý den je. Já tomu věřím, že ten zase další pátek, co přijde, tak bude skvělý. Chtěl bych to přeprogramovat a chtěl bych si říkat, každý den bude teďka hezký, zítra bude hezký. A celý den prostě si užívat maximálně naplno a být skvělej a happy a dělat to, co mě baví. A lidi to ocení samozřejmě, jo. Protože když jste v něčem expert a pomůžete těm lidem, tak ty lidi to ocení, to jsou rady k nezaplacení potom, když to tak funguje a vy neříkáte něco, co jsou bláboli, co nefunguje. Vy radíte to, co funguje na vás a co bude fungovat milionům dalším. Takže to jsou rady k nezaplacení. A myslím si, že by každý měl dělat to, co ho baví. I když třeba nesmíte zatím vidět ty peníze. Peníze není štěstí být bohatý. Jo. Já znám příklady lidí, kteří si koupí nový auto, koupí si byt, mají skvělou ženu nebo přítelkyni, ale pak si řeknou, já mám všechno, ale nejsem šťastný. K čemu mi ty peníze jsou? Co si za ně jako být koupit? Jo? Přemýšlejte nad tím, k čemu by vám ty peníze byly? Jo? Měl jsem takový v období, neříkám, že jsem byl prostě milionář, ale měl jsem v období já osobně, když jsem šel do krámu a mohl jsem si tam koupit absolutně, co jsem chtěl. A já jsem prostě zjistil, že když si koupím nový auto, tak z toho budu mít chvilku radost, ale potom zjistí mi to auto jako každý jiný, odveze mě tady a tady a nebudu šťastný. Mě to neudělá šťastný, mě dělá šťastným to, že vám můžu pomoct a vidím, že vy to oceníte. A ještě to na mě je vidět. Líbí se mi taky, když si sebevědomí zvedám tím cvičením, protože jsem nikdy jakoby moc sebevědomí neměl a tohle to mi táhne dopředu. Lidi řeknou, jsi kulturista, jsi v tom dobrý. A strašně dobrý pocit mám z tohohle. Takže něco si najděte, v čem jste dobrý. Lidi to ocení a vám to bude dělat dobrý pocit. Tohle to k tomu chci říct. No. Co se mi líbí, líbí se mi lidem prostě hrozně pomáhat. A třeba kdo jsem vlastně vůbec já, tak to se můžete dozvědět u dalšího videa, ve kterém si třeba nahlídneme do mýho
do mého dětství. Spoustu lidí znám, kteří neměli dobrý dětství. Možná ani vy jste neměli dobrý dětství. Můžete o tom taky natočit nějaký video, taky nám to říct. Protože každý si nějakou cestou třeba projde a změní ho to, třeba vyspěje a tak podobně. A já si myslím, jako, že moje názory a některé věci tak strašně z dětství to ovlivnilo a neměl jsem hezký dětství. A třeba neměl jsem ani extra štěstí na nějakou rodinu a takovéhle věci, který spousta lidí třeba má, ale taky zároveň nemá, protože čím dál víc a víc lidí poznávám, který nemají, který neměli dětství růžový a neměli všechno, jo, a tak dál, a tak dál. Takže příští video natočím třeba o sobě, abyste poznali mě do hloubky, abyste věděli, s kým vůbec, na koho koukáte a s kým se bavíte, kdo vám vysvětluje, kdo vám radí. A jo, jestli by vás to zajímalo, určitě to udělám. Myslím si, že to je dobrý přístup, abyste mě poznali, takže i o tomhle tom natočím video a máte se na to těšit. Já plánuju na to ten rok hrozně moc akcí pro vás a chci, abyste si stanovili váš cíl, abyste měli tu motivaci, abyste věděli, proč cvičit. Jo? Ono to cvičení, když už se vrátím zase k tomu cvičení, ve kterém jsem expert, nebo specialista, nebo se tomu hodně věnuju takhle a mám leda s čím zkušenosti a rád bych je předával, takže když se vrátím k tomuhle tomu cvičení, tak si opravdu udělejte ten cíl, udělejte si jasno, proč chcete mít krásnou postavu a co z toho budete mít, jo, jestli vám to třeba pomůže v tom sebevědomí, nebo jestli vám to pomůže, jestli vás to bude naplňovat, jestli vám bude líp z toho, anebo je vám to k ničemu, jenom byste někde zamachrovali, ale jo, to je prostě ono, jo, a pak si uvědomte taky, jakoby, že ty těla, co lidi mají, tak se nedá se to držet v nějakých extra podmínkách. I třeba ta moje motivace, jak mám za mnou, tak to není postava, která by se dala držet půl roku. To jsou postavy třeba vyloženě na léto a já se chci cítit v létě krásně, tak proto já se i na léto připravuju sám a třeba se připravím i na soutěž, třeba ještě letos nebo příští rok. Nemám tohle zatím v plánu, protože vím, že soutěž je úplně něco zase úplně jiného a jiný režim a asi bych nemohl ani se tam takhle věnovat a nemohl bych točit videa, psát články a dělat, co mě baví, protože bych se musel soustředit na tu soutěž a to by mě asi nenaplňovalo. Tam jsou, já třeba rád jím a tak, i když o zdravě se má jíst, ale v té soutěži, v té přípravě, tak tam se jí úplně ještě jinak a absolutně jako nějaká čokoláda nebo to. Asi bych na to úplně musel zapomenout, jo. Já neříkám nejeste čokoládu, nebo jeste čokoládu, jo. Jeste, nejeste, já neříkám nikomu, co má jíst, nebo nemá jíst. Jenom prostě se zamýšlet nad tím, co jí. A jakoby nechtěl bych se na takovou dobu omezit, abych se vyšťavil, abych byl ten nejlepší z těch závodníků tam. A dokazoval si tam, jo, nic z toho nebudu mít, jenom dobrý pocit a to... A no, dobrý pocit, nedobrý pocit, protože to je něco za něco. Já jsem se teďka připravil na focení a když přestanete pít a pomalu přestanete jíst a cvičit a všechno, co máte rádi, včetně toho, já jsem si musel vzít práci dovolenou, abych se nějak na to připravil a všechno jde okolo, jo, přítelkyně, nebo kamarádi, nebo rodina, všechno musí jít prostě okolo a to je už pro tom, to už je psycho, jo. To vám nedoporučuju, když chcete jenom fajn žít a fajn, aby vám to myslelo a dobře fungovat, tak prostě kulturistika, ale mimo soutěžní, jo. Takže takhle bych to řekl, to, co se týče mě a chci vás bavit, chci, abyste mě měli ještě radši a abyste se mnou kamarádili a tak dál, prostě mě to dělá dobře a proto to dělám, takže takhle k tomuhle tomu. Věřte si, mějte sebevědomí, buďte si jistí v tom, co děláte, proč to děláte a co z toho budete mít, jo. To je strašně důležitý, strašně, strašně vám to pomůže mít jasný cíl, jasnou věc, jo. Nemůžu přijít přece do fitka nebo tuto a dělat tam něco a nevědět, proč to dělám, nebo jíst něco a nevědět, co z toho budu mít, jo. Tělo vám... Kdyby mohlo, tak vám třeba za to poděkuje, co sníte zdravýho. A zároveň, když sníte něco, co mu uškodí, tak i vašemu zdraví tělu, tak by vám vynadalo, nebo jo, prostě nebylo by fajn, ono se neumí vyjádřit, pak to akorát vidíte na sobě, jestli to tělo je hezký, když se podíváte do zrcadla
a jste na sebou spokojený a vypadá to, jo, jsem v pohodě, líbí se mi to, nebo prostě zároveň nejsem, jo, prostě je to ošklivý, mám tady prostě třeba nějaký tuk, nebo mi tuto chybí, nebo tuto, jo, třeba, ale jo, a to je pro tu svoji pohodu, abyste se cítili dobře, nestydili jste se, když jdete někam na koupák, nebo když se někde vyfotíte, tak třeba, abyste měli prostě, jo, to sebevědomí, tak to je důležité stanovit si cíl, jak chci vypadat, aby jsem byl spokojený a proč to dělám, co z toho budu mít, jestli to dělám kvůli tomu sebevědomí, nebo kvůli tomu, abych měl větší sílu, abych měl lepší výsledky, nebo jsem třeba byl nemocný, jo, nebo měl jsem nějakou operaci, potřebuji ten sval třeba jenom zase dostat do formy a protáhnout ho a tak dále, rehabilitace a takové věci. Tak takhle bych to taky vzal a prostě buďte v pohodě, jo. To je věc, to je prostě cíl motivace. A další věc je taková, je třeba zkuste si udělat takový duševní klid, třeba prostě, já bych to doporučoval klidně i třeba každý den, abyste si našli 20 minut, půl hodiny, pustili si hudbu, dávám nějaký odkaz na nějakou relaxační muziku. A to je takový vnitřní klid, který potřebujete, který každý by měl mít, jo. Je to takový, prostě tak vypnete od všeho, vypnete si telefon, vypnete si televizi a dáte si jenom sluchátka s tou hudbou, zavřete oči, někam si lehnete, kde vám se bude ležet krásně, úplně se uvolníte naprosto a budete prostě si představovat svůj svět, bude tam prostě absolutně všechno krásný, budete tam vy, tak jak si představujete, a budete si myslet, že už to takhle všechno je. Budete si to představovat, živě si to představovat a vnímat to, jako že to tak je. A to jsou takové emoce, takové pocity, co v sobě ucítíte, že to je nepopsatelné. Vyzkoušejte to. Normálně stáhněte si hudbu relaxační. Nemusí to být ani ta moje, co vám doporučím, ale můžete jakoukoliv, co se vám bude líbit relaxační, aby tam nebyl nějaký bubny nebo něco, co vás bude rozčilovat, nebo jo, něco prostě v pohodě, absolutně v pohodě, něco pěkného. Lehněte si a zavřete oči a trošku se zamyslete nad tím vaším cílem, co chcete a představte si, že už to takhle je. Představte si, že už třeba máte ty peníze a jestli vás to naplní nebo cokoliv jiného, stanovte si něco jiného, co vás baví, jo. Někoho baví focení, někoho baví tuto, někoho tuto, to je fakt různý, jo. Každý člověk je na něco jiný, třeba šikovnej a zkuste to udělat, zkuste si vzít, zkuste si to představit, že už to takhle živě je a věřte tomu, že to takhle může být, nebo že už to tak opravdu je, zkuste to myšlení přepnout. Neříkejte si, já jsem špatný, já to nedokážu, to dokázal on, ale já ne. Tohle to vás nikdy, nikdy nikam dopředu neposune. To vás potáhne jenom dolů, jo. To samé jako ty lidi, co nadávají, mám malou výplatu, mám špatnou práci, mám špatnou ženu, jo. Tohle to jsou všechno věci, které si omíjí, nebo ty zprávy, jo, jsou války, jsou nehody, jsou vraždy. To jsou všechno věci, které vám nepomůžou v ničem dopředu. To musí mimo vás, to je k ničemu. Zaměřte se na to krásný, na to hezký. Jo. Takže tohle to k tomu chci udělat a opravdu věřte mi, že to funguje. Já jsem tohle to myšlení měl jsem taky a přepnul jsem to cca před rokem. Jeden člověk mi prostě osvítil. Ukázal mi, že je úplně jiný než ty ostatní a já jsem se optal, jak to dělá. A začal jsem se učit od něj a hodně mi to dalo, hrozně mi to dalo, hrozně mi to pomohlo a jsem šťastný, jo, nebo naplňuje mě to, co dělám a cítím se šťastně, opravdu veselý, jsem spokojený. A chci, aby se takhle cítil každý, i vy, co na mě koukáte, aby vám to takhle pomohlo, aby vám to takhle dalo. Takže to vyzkoušejte a pak mi do komentářů třeba napište, jestli to funguje a kdybyste měli nějaký dotaz, tak se nebojte se mi napsat dotaz. Já vám poradím, na co se máte v té věci zaměřit, na to hezký. Jo? Na každé věci se dá najít něco pěkného. I když vás to nebude sebe víc bavit, tak se dá něco pěkného si v tom stanovte a dělejte to pro ten dobrý pocit, pro to dobrý, co na tom je. Takhle. Tak jo, takže to je dneska všechno. A určitě se brzo zase uvidíme, protože mi to taky baví, mě to strašně baví, když mě posloucháte, když se na mě díváte a když to nejlépe zkusíte a pak mi to oceníte a napíšete mi, že to takhle opravdu je, protože to takhle je, já tady neříkám nějaký blábory, co nefungují, jo. Mám to vyzkoušet na sobě a vidím to u těch lidí, co už to pochopili. Jo, takže takhle a
Díky moc, díky, že jste tady, jste skvělí. Čauky.